Pijete kořálku? Kořálku nepiju, jenom rum. Vidíte tohohle pucleka? Pojď sem! Toho jsem si vypůjčil od oberleutnanta Feldhubera, je to abstinent. To se nestydíš, pitomče, víš, co by si zasloužil pár facel? Staňte! Dýchněte na mě. Rum, kontušovka, čert. Jeřabinka, ořechovka, višňovka a vanilková. Přijít ožralý. Nechat se přivést na vozejku jako zvíře. No, z vás bude mít pan rytmistr Kénik radost. Nemyslete si, že když bude šturm, že budete zase náhodou v týlu fasovat rum? No ne, ale... Byl jsem upozorněn, že strašlivě chlastáte. A váš červený nos... Ten mi omrzl v Karpatech. Oni se zase vyznamenali. Šovali před tou naší bábou, ať je Rusko. Jste si taky nebral servítek, pane Wachmeister. Říkal jste, že náš císař pán co nejdřív natáhne brcha a císař Vilém, že je zvíře. To, že jsem říkal? Ano, to jste říkal, pane Wachmeister. A ještě jste křičel. Co říká? No já přece nelžu. Co pak oni se můžou na něco pamatovat? Byli napité jako žok, měli prasečí očička, místo do dveří lezli tamhle na kamna. Pane Wachmeister. Já jsem jim vždycky říkal, že alkohol je zhouba. Oni toho moc nesnesou a pijou